Vážení diváci, naši kafrárnu pod rouškou jsme tak trošku upravili, abychom se mohli vidět častěji. Připravili jsme si totiž pro vás sérii jednotlivých rozhovorů. A kafrárnu, ať už s rouškou nebo bez, připravujeme už zde v Národním divadle Moravskoslezském druhou sezónu. A tak jsme si řekli, že by bylo fajn představit i nějaké profese, které na jevišti neuvidíte, ale k tomu běžnému divadelnímu životu prostě patří. Naším hostem tak nyní bude inspicient souboru operety muzikálu Národního divadla Moravskoslezského pan Slavomír Chměl. Dobrý večer, Slávko. Jdem. Tak, pojďte, vezmete místečko. Tak, já jsem řekl inspicient, ale jak by se tohleto slovíčko dalo přeložit do češtiny? Taková záludná otázka. Do češtiny to nevím, protože anglicky mluvící země tomu říkají stage manager. Uh-huh. A na východě v Rusku třeba tomu říkají večerní režisér. Večerní režisér. U nás by se možná hodil název vedoucí představení. Vedoucí představení. Dobře, tak to už se tak trošku dostáváme, co vlastně ta profese je. Takže když to vezmeme od začátku, co je vlastně vaší pracovní náplní? Zkontrolovat scénu, jestli je v pořádku, jestli jsou všichni lidi tady, všichni umělci, od hlavní postavy až po posledního. Kontrolovat podpisy, taková normální byrokratická práce. Uh-huh. A hlavně nemít nervy na pochodu, uh-huh. pořád se usmívat a být optimistický. Aha, a dochází i k takovým nějakým situacím, kdy ty nervy už trošku ztrácíte, ale pořád se musíte usmívat? Každé představení. A co to tak zhruba je? Jako, asi pokud někdo chybí, tak jak se to řeší? Na to je krásné slovo subordinace. Ano. Jakmile zjistím, že někdo není, tak si najdu u solistu tajemníka nebo asistenta režie a ty toho člověka buď seženou, anebo seženou náhradu. A u sboru je to sbormistr. A u tanečníku je to choreografický dozor. Uh-huh. Dá se říct, že jste jako pravou rukou režiséra? Protože režisér asi není na každém představení. Ne. Oficiálně v pracovní náplni mám, že inspicient vede zkoušky a představení podle přání režiséra, choreografa a tak. Pravá nebo levá ruka režiséra je asistent režie. Jasně. Jo, já vlastně jako na zkouškách inspicient, ne já, na zkouškách inspicient hlídá pracovní čas, bezpečnost práce, přestavby, zapisuju si, jak to představení vlastně půjde. A když už je jako po generálkách, tak už to představení je jenom moje a už mi do toho nikdo nekecá. Takže už jste ten pokud hlavní. To není pan ředitel, samozřejmě. To je jediný člověk, který víceméně do toho může kecat. Takže vlastně organizujete celé... Nebo mluvit, pardon, omlouvám se, pane řediteli. My to když tak možná vystříneme. Takže organizujete celé to představení potom ano. už a hlídáte i ty nástupy, kdy už říkáte, jako teď nastupuješ ty, jakože třeba ta lesní ano. víla už tam běží ano. na váš pokyn. Ano. Uhum. Tak nějak. A je nějaký moment, který vy jste si vlastně z nějakého představení tak nějak jako se vám vril pod kůži? Ať už v dobrém nebo špatném slova smyslu, že jste se fakt zapotil? No, takhle. Že třeba byl muzikál málo lidí v divadle, i když se s tím chlubím, jak můžu, tak málo lidí ví v divadle, že já jsem vyrostl pod inspicientským pultem. Doslova? Protože moje maminka dělala inspicienta přes 30 let. Takže já jsem věděl, když jsem končil baletu, tak jsem věděl, že do čeho jdu, když mi to nabídli, tuhle tu práci. Takže víceméně mě nepřekvapí nic. Jediné, co mi vlastně v souvislosti s maminkou mě opravdu jako dostalo, měli jsme před sebou těžké představení, Evitu jsme dělali, a to bylo opravdu těžké, protože tam se museli hlídat aj světla na muziku, těžké představby tam byly. A vrátní byli noví a neznali mě. Uh-huh. A když jsem šel okolo, tak akorát věděli, že jsem inspicient. Tak mi jako řekli, prosím vás, najděte pana Chměla, řekněte mu, že má tady telegram z Košic, že mu zemřela matka. Jej.
No a s tím jsem šel na představení. Aha. Takže na tohleto představení opravdu nezapomenu. Tak to chápu. A vy jste spolupracoval i s maminkou, jakože ona byla tam? Ne, vy jste byl třeba jenom ta pravá ruka, jenomže... Ne. Vůbec jste se takhle opravdu. Já jsem od 15 let jsem začal tančit v Košicích a s maminkou jsem nikdy. To jenom to, co jsem odpozoroval a co mě jako bavilo. Protože já jsem vlastně vyrostl v divadle, takže... Takže ta cesta vlastně byla jasná, že jo, do toho inspicienta už jste Ne. Já když jsem chtěl skončit baletu, tak jsem chtěl dělat radši rekvizitáře. Rekvizitáře. Protože já jsem takový staromilec a baví mě jako oprašovat a opravovat ty staré věci a tak. A tehdejší pan ředitel Golat mi nabídl inspicienta v operetě muzikálu. A poslední kratoučká otázka nakonec. Je možné, že vás někdo může z diváku zahlédnout během představení? Stává se to. Teďka máme vlastně připravený Harpagona a tam právě mám dvě věty, kde vylízám na jeviště a bude mě vidět, že jakože napovídám hlavním představitelům. Takže jakože zapomněli role... text. Jo. Takže vlastně už i ten herec trošku v Harpagonovi je, že hrajete tam nápovědu. Výborně, tak budeme se teda těšit na Harpagona, budeme vás očekávat na tom jevišti a budeme vědět teda, co znamená vlastně inspicient. Slávku, já vám děkuji, že jste přišel nám takhle hezky popovídat o vašem povolání a hlavně, ať každé představení je bez chyby podle vaší režie. Režie děkuji. V úvozovkách, protože to je režisér. Děkuji moc krát za návštěvu. Díky. A přátelé, těšíme se u vás na další kafrárně pod rouškou.